I když díky scéně o 19 let později částečně víme, co se s postavami z Harryho Pottera stalo, tak je zde spousta nezodpovězených otázek, jako třeba co se stalo s Dolores Umbridgeovou, nebo kde bydlel tedy Lupin. A setkal se Harry ještě někdy s Dursleyovými? Když dokoukáte dnešní video až do konce, tak se to všechno dozvíte. Kingsley Pastorek. Kingsley byl po válce jmenován dočasným ministrem a později i stálým ministrem kouzel. Zakázal přítomnost mozkomorů v Azkabanu a také se postaral, aby už je ministerstvo nemohlo použít proti svým protivníkům. Harryho Pottera jmenoval vedoucím ústředí Bystrozorů a Percyho vedoucím odboru pro kouzelnickou přepravu. Ministerstvo pod jeho vedením prošlo velkou proměnou a za pomoci Hermiony Grangerové také vymazal spoustu starých zákonů, které upřednostňovaly čistokrevné kouzelníky. Celé ministerstvo se tak úspěšně zbavilo škod, které na něm byly napáchány nejen za nadvlády Lorda Voldemorta. Ministerstvo padlo. Minister kouzel je mrtvý. Minerva McGonagallová. Po válce byla profesorka McGonagallová odměněna Merlinovým řádem první třídy za její věrnost Fénixovu řádu a za pomoc při druhé kouzelnické válce. Také byla zvěčněna na čokoládových žabkách, což později komentovala slovy, že si nikdy nepředstavovala, že by se někdy mohlo něco takového stát. O 4 měsíce později se pak stala stálou ředitelkou školy čar a kouzel v Bradavicích. Ještě předtím, než se mohla přesunout do nové kanceláře, ale musela se spoustou dalších kouzelníků opravit budovu, která byla rozsáhle poškozena. Také byla obnovena ochranná kouzla, která byla kolem budovy. Do školy tak mohli přijet prváci, kteří nastupovali ve školním roce 1998 až 1999. Také byli přijati studenti, kteří minulý rok nemohli studovat kvůli ministerstvu, které je pod nadvládou Voldemorta diskriminovalo z prakticky celého kouzelnického světa kvůli jejich mudlovskému původu. Ředitelka McGonagallová také jmenovala nového učitele obrany proti černé magii, který na svém místě už vydržel, protože kletba tohoto místa skončila. Protože se ale Minerva stala ředitelkou, tak byl potřeba nový ředitel Bradavické koleje. Tím se stal Neville Longbottom, který byl zároveň učitelem bylinkářství spolu s Pomonou Prýtovou. Potter, ráda vás vidím. Taky vás rád vidím. Dolores Umbridgeová. Dolores Umbridgeová se také dočkala spravedlivého trestu. Poté, co se ministrem stal Kingsley Pastorek, byla zatčena a odsouzena za procesy proti čarodějům s mudlovským původem, které řada z nich nepřežila. Jejím trestem bylo doživotí v Azkabanu, které však nebylo tak hrozné, protože toto kouzelnické vězení už nebylo hlídáno mozkomory. Teda až do roku 2020, kdy se povedlo Rodolfovi Lestrangeovi již po třetí uniknout. Co to děláte? Zlatoslav Lockhart. Lockhartův stav se moc nezlepšil. V knize jsme se mohli dočíst, že ho v nemocnici svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy navštívili Harry, Ron, Hermiona a Ginny, kteří se byli podívat za Arturem Weasleym. Lockhart se už začínal vzpamatovávat a dokázal už, i když velice špatně psát. Dopisy od jeho fanoušků mu chodily stále. Hlavně tedy od Gladys Gadgeonové, která mu psala každý týden. Kromě psaní taky měl pořád tendenci rozdávat své podpisy. Tyto změny sice lékouzelníky těšily, protože to byl znak alespoň malého úspěchu, ale jinak se Lockhartovi paměť nevrátila. Proto můžete tomuto videu dát like za Zlatoslava Lockharta. Veřejnost se nikdy nedozvěděla o tom, že příběhy svých knížek ukradly jiným kouzelníkům a že se pokusil vazat paměť Harrymu a Ronovi. Prubá se totiž rozhodl, že vymazání paměti, které si způsobil sám jako trest za jeho činy, dostatečný. Neznámo, jak však napsal knihu Kdo jsem, kterou prodávali v Krucáncích a Kaňourech. Kouzelnická společnost na něj postupně zapomněla. Mamka je z něj hotová. Horácio Křiklan. Křiklan po válce pokračoval ve výuce v Bradavicích. Díky jeho statečnosti během bitvy o Bradavice se zmírnilo obecné negativní povědomí o Zmiozelu. Doopravdy do důchodu odešel Křiklan až v roce 2016. Na jeho počest visel ve zmiozelské kolejní místnosti jeho obraz. Filius Kratiknot. Profesor Kratiknot pokračoval ve výuce kouzelných formulí i po válce. Co ale nevyžaduje žádné kouzle, kliknutí na tlačítko odběr a na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Rolanda Hůčová. Stejně jako profesor Kratiknot, i madam Hůčová pokračovala ve výuce v Bradavicích. V roce 2020 stále vyučovala létání, a to ve věku 102 let. 3, 2. Pane Longbottome. Viktor Krum. Viktor Krum pokračoval ve své kariéře chytače bulharského národního týmu do roku 2002.
V tomto roce se totiž konalo 424. mistrovství světa ve Fanfarpálu a Bulharsko hrálo ve finále proti Egyptu. Za vyrovnaného stavu 300 a 300 se ke zlatonce hnali oba chytači, ale chytit se jí povedlo dříve egyptské chytačce. Krum se po tomto svém neúspěchu rozhodl odejít do důchodu. Ve svých 38 letech v roce 2014 se ale rozhodl znovu vrátit na pozici chytače a létat znovu za bulharský národní tým při mistrovství světa. Toto rozhodnutí komentoval tím, že hodlá před svou smrtí vyhrát světový pohár. To se mu nakonec i podařilo a své přání si splnil. I když Krum udržoval kontakt s Hermionou, tak mu nakonec nezbylo nic jiného, než aby si našel někoho jiného. Jeho vyvolenou se stala neznámá Bulharka. Dopisování Kruma a Hermiony ale neuniklo Brkurity Holoubkové, která jejich vztah popsala jako platonickou lásku. Teddy Lupin. Teddy Lupin se narodil v dubnu roku 1998 Remusovi Lupinovi a Nymfadoře Tonksové. Jeho jméno Edward má na počest jeho dědy, teda Tonkse, který zemřel pouhý měsíc před jeho narozením. Oba jeho rodiče zemřeli v bitvě o Bradavice 2. května 1998 a stal se tak sirotkem. Ještě před svou smrtí ale Lupin jmenoval Harryho Teddyho kmotrem a v zapovězeném lese ho pak díky kameni poprosil, aby se staral o jeho syna. Teddy tak často u Potterů trávil svůj volný čas, ale jinak bydlel u své babičky. V Bradavicích byl zařazen do Mrzimoru jako jeho matka a v roce 2014 se podíval na mistrovství světa ve Fanfarpálu. Tam se bavil s Victorií Weasleyovou, ale nakonec si mezi ně musel sednout Bill, protože se vůbec nevěnovali Fanfarpálu. V 7. ročníku se tedy stal Primusem. Po své matce se stal metamorfágem, ale vlkodlakem se po tátovi nestal. Remusi, váš syn. Jednou mu lidé řeknou, za co jeho rodiče zemřeli. Jednou to pochopí. Krátura. Krátura vedl bradavické domácí skřítky v poslední bitvě proti lordu Voldemortovi a smrtijedům za jeho pána Harryho Pottera a na památku jeho bývalého pána Reguluse, který, i když byl smrtijed, tak zemřel v boji proti Voldemortovi. Nevíme, jestli později Krátura pokračoval v práci v bradavické kuchyni nebo jestli sloužil rodině Potterů. Je možné, že dělal i oboje. Někdy v nebo po roce 2017 Krátura zemřel ve věku 666 let. Kráturo! To je medailonek pana Regulus. Byly ale dva, že ano? Rita Holoubková. Rita se psaní pomluvných článků nevzdala ani po roce, kdy nemohla psát do novin. Hermiona totiž zjistila, že je zvěromák a taky donutila, aby na rok přestala psát. Efekt to na ní však žádný nemělo, protože i nadále pomlouvala čaroděje a čarodějky v Denním věžci. Do své knižní série bradavických ředitelů zařadila po knihách Armando Dippet, Mistr nebo Idiot, a Život a lži Albuse Brumbála i knihu Snape, Ničema nebo Svatoušek, kde bylo ale pravdy asi stejně jako v jejich ostatních knihách, protože říkala něco docela jiného, než co šířil po válce o Snapeovi Harry. Rita se také podívala na mistrovství světa ve Fanfarpálu, kde ale nezapomněla pomlouvat členy Brumbálovy armády a jejich blízké. Například zkritizovala Ronův přestup do kratochvílných kouzelnických kejklí nebo označila Teddyho Lupina za vlkodlaka. Na večer toho samého dne jí zaslechla Ginny, jak říká, že Harry Potter lační po mediální pozornosti a tak byla poté odnešena, protože dostala zásah kletbou. Pár týdnů po mistrovství pak Rita vydala knížku Brumbálova armáda – Temná strana demobilizace. Pravdy v ní bylo ale asi stejně jako v knížce, kterou vydala v roce 2017. Muž nebo monstrum? Pravda o mluku Scamandrovi. Tvůj postoj vyjadřuje buď patologickou potřebu popularity, či psychotické přání zemřít? Vernon a Petunie Dursleyovi. Nevíme, jestli se Dursleyovi vrátili do Zobí ulice číslo 4, nebo jestli zůstali na místě, kde se schovávali během druhé kouzelnické války. Vernon Dursley v roce 2015 podepsal online petici, aby se Jeremy Clarkson znovu objevil v pořadu Top Gear, který byl podle něj jediný důvod, kvůli kterému platil televizní poplatek. Petunie Dursleyová někdy během roku 2020 zemřela. Nikdy se ale nestihla usmířit s Harrym, se kterým se velice pravděpodobně chtěla setkat, ale kvůli Vernonovi nemohla. Harry později zjistil, že si u sebe celou dobu schovávala dečku, ve které byl zabalen, když ho Brumbál nechal přede dveřmi jejich domu. Tato dečka se po smrti tety Petunie dostala právě k Harrymu. Budu rád, když mi dolů do komentáře napíšete, co si o vztahu Petunie k Harrymu myslíte, a pokud chcete další pokračování tohoto videa, tak zase můžete napsat i myslánka. Do příštího videa by se mohli dostat třeba Harryho bývalí spolužáci ze všech kolejí nebo nějaká magická zvířata. Tak teď už jsi spokojený? Podařilo se ti to? Donal si ho k šílenství! Hermione, tohle to neříkej! Dudley Dursley.
Dudley se k Harrymu začal chovat mnohem lépe od momentu, kdy ho zachránil před mozkomory. Snažil se s Harrym usmířit například tím, že mu dal jednou před dveře hrníček s čajem, ale Harry to pochopil jako pokus o vtip, protože si ho nevšiml a šlápnul na něj. Při odjezdu do bezpečí pak Dudley podal Harrymu ruku a řekl, že si nemyslí, že byl Harry plýtvání místem. Dudley se později oženil a měl dvě děti. Nevíme ale, jestli se po válce vrátil do Kvikálkova. Navštěvoval se ale s rodinou Harryho a Ginny z důvodu, aby si mohli jejich děti pohrát. S Harrym se pořád skoro vůbec nebavil, ale jejich vztah se rozhodně zlepšil.